Vítejte u prvního dílu Robloxu na tomhle kanále a dneska se hrajeme Backrooms. Nevím proč, ale přišlo to jako dobrý nápad. Jako moc ho neznám, neumím ho úplně nejlíp. Nejsem úplně velký fanda, ale vím, že je trošku děsivý. Jo, máme najít exit. Což nebude určitě tak jednoduchý. Jediné, co nemám rád, jsou bludiště. To je fakt můj velký nepřítel. Žil. A na ní foťák. Tady se nedá vzít. To je skvělé. Tady můžu běhat. To je dobré. Vypadá to zajímavé. A hezky na to, že to je Roblox. To jako jo. A jestli byste chtěli, abych na jakou hru si zahrál, to je takový divný. Jestli byste chtěli, abych si na jakou hru zahrál, jako to, co byste třeba chtěli, tak mi můžete napsat a já si zahraju. A budu hrát a hrát a jako všechno ostatní. Kdybyste nic nenapsali, tak se budu vybírat sám. Což mi přijde takový špatný. Šipky jsou vždycky nejlepší. Což mi přijde špatný. Takže prostě to je jedno. Prostě mi to přijde špatný. Vybírat něco, co vy třeba nechcete. Tady nějaký to zkazy. Ty já neumím moc dobře anglicky, takže to nebudu přeložovat. Skočit ani skočit nemůžu. To je zajímavé. Šipka. Já budu chodit podle šipek. Když šipky tě vždycky zavedou, nebo vždycky ne, ale většinou tě zavedou do dalších levelů. Tohle to je ten první level, který mi přijde takový obtržený, nebo flaška. Ne, já jsem nechtěl použít. Kombinace. Červený je tenhle. Musíte takhle klikat, že a když by bylo všechno červené. To těžké. No, pochopil jsem to, že musíme hledat kombinace. Takže si dejdu pro papír a jdu hledat. Papír je troška nalazená. Takže můžeme se na to vrhnout. Takže červený je nějaký takovýhle to tvar. Takovýhle zvláštní šestiúhelník. Tak, první věc. Musíme jich mít 5. Dobře, takže to je docela, jak to říct, ani ne moc dobrý. Ale to bude. Tady. Hele, další. Hvězdička růžová. Tak, zapsáno. Potom třeba hledat. To je takový tmavý. A teď nevím vůbec kam jdu. Nevidím. To je blbé. Ještě to je úplná ulička, já se ztratím. Tak já půjdu. A když zavlečím. Já jsem mimo, to je dobré. Takže čtverec je modrý.
Modrý čtverec. Teďka budeme hledat dál. Tady je ten nechcem. Takže neumím překládat. Těžké věci. Co tam je? Chci vědět. A dostat se tam. To podle mě otevřem až tam, ale tam jsou taky dveře. Nevím. Jo, kolečko je zelený, konečně. Kolečko zelený. Tak, kolečko zelené. Další zapsané. Jinak nezapomeňte dát like a odběr, protože když to dáte, tak všichni budou šťastní. Jo, 100%. I já. A já nejvíc. Protože když tady bude 10 lajků, budu pokračovat v tomhle backgrounds. A když někdo napíše, že nechce backgrounds, že chce něco jiného, tak mu to splním. Protože já jsem 100% hodný. Máme 4 věci z 5. Tak to už bychom mohli typovat. To už budeme typovat, to už bude lepší. Typování. A klikáme tam jakýkoliv barvy a budeme typovat. Tady a jdeme typovat. Takže kolečko je zelený, čtverec modrý, tohle je modrý, tohle je růžový, tohle nevím a tohle je červený. A tohle to vytipujeme. Takže to nejde. Teď se něco otevřelo. A já možná víc. Jak to byla taková takovec a já jsem říkal, že je možné, že se to otevře. Třeba tohle to jsme říkali, že? A nic nevím. Tak já nevím, já jsem ztracený. Tak to je těžký. No, já bych to tady ukončil. Tím naším krásným pohledem na věc, kterou ani nevím, co je. A napište do komentářů, co byste chtěli, nebo v tomto případě pokračovat. Já si nastuduju, jak to udělat a uděláme to. Takže fakt netuším. A čau. Všichni. A napište do komentářů. A dejte like a odběr.